Super. Krávo, to je sračka. Toč to, pičo, vole. Co? Toč to. To je ještě není. Tam jde. To otáčí, ne tam. A je tam, vole. Prdele. Není, to je Defender, vole. Co za auto? Defender, vole. Land Rover, že? A tam ten má taky Land Rovera, ne? No ale ten je lepší, vole. A to je jako co za značku Land Rovera? Taky Defender. Jsou všechno Defendři. Akorát tam to je ten starší. Lepší taky to. No.